čas se nachýlil, syne Durotanův. Výkřiky války je slyšet ve větru. Jizvy minulosti jizdí zemi. Která je znovu sužována vojenským střetem. Povstávají hrdinové, aby vyzvali osud a vedli své bratry do bitvy. Zatímco se armády smrtelníků vrhají slepě do záhuby. Hořící stín se chystá pohltit nás všech. Musíš shromáždit hordu a vést svůj lid vstříc osudu. Vyhledej mne.